Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska se podíváme na pokračování soutěže o komplet kolo Rose Bikes The Bruce 2. Celá ta soutěž probíhala vlastně na Instagramu přes hashtag JakubXRose, kde je v tuhle chvíli myslím přes 500 příspěvků, takže moc díky za tuhle velkou účast a za zájem o tuhle soutěž. Ty úrovně toho ježdění byly opravdu od úplných začátečníků po hodně pokročilý, po lidi, který třeba znám i z nějakých závodů nebo z nějakého ježdění. Takže bylo to opravdu zajímavé se tímhle s tím probírat. A nakonec jsem vybral 15 finalistů, na který se dneska spolu podíváme a vy budete mít možnost mi pomoct vybrat toho správného. Uděláme to tak, že každý postupně dostane svoje číslo, jak budeme skrz ty videa 1 až 15 a byl bych rád, kdybyste mi do komentářů napsali číslo a ideálně i jméno toho člověka, kterýho vy preferujete, kterýho si myslíte, že by měl vyhrát tohle kolo. Takže máme toho spoustu před sebou, pojďme se pustit do prvního z finalistů. Číslo 1 je Jakub Jelínek. Takže je to takový edit, tady hnedka velký skok, největší skok vlastně v Kálnici, tady na slope stylovce, velký drop z Kálnice, nějaký suicide, tobogány, další suicide. Jo, tady teďka vlastně i na dirťáku, tady nějaký záběry na dirtzile, vím, že suicide asi jeho nejoblíbenější trik vypadá, 3.6 na velkém kole, tady ještě něco na dirťáku, takže je vidět, že opravdu na tom kole jezdí asi hodně, tady dokonce pokusy o 7.2. Takže docela zvostra první z finalistů Jakub Jelínek číslo 1, teda tady jsme to otevřeli opravdu seriózním ježděním, takže to je jeden z těch lidí, který opravdu mě oslovili tou úrovní toho ježdění, takže tohle to bylo číslo 1. Číslo 2 je Matěj Vtípil a tady hnedka uvidíte, jak rozdílný budou ty videa, které se tady do toho finálního výběru dostali. Pustíme si toho. Matěj tady mě pobavilo nebo mě oslovilo, jaký si tady staví nějaký skoky z palet. Prostě vypadá to, že na ulici před domem tady nějaký malý skoček taky má nějaký takový starší endurko, GTčko. Takže tam mě bavilo takový to nasazení. Je vidět, že ho jezdit asi hodně baví, takže tohle to mě bylo hodně blízký. A Matěj Vtípil teda číslo 2 mezi dnešníma finalistama. Teďka se podíváme na nějaký zase větší skoky a s číslem 3 tady další finalista Honza Adam. Že tohle to známý spot na šibáku, tak velký přelet. Tam to bylo na celopéru, tady nějaká 3.6 do pádu teda. Na dirťáku, opravdu tohle z toho už nejsou vůbec malý skoky, tady ten transfer, takže je vidět, že Honza se nebojí velkých skoků a je to vlastně skoro všechno na tom endurku, takže zase trošku jinačí styl, takže s číslem 3 Honza Adam. S číslem 4 asi nejoriginálnější jezdec celý týden z té soutěže, který poslal víc videí, takže jsem vybral jedno z nich, jmenuje se Honza Mach, pojďme se na to podívat, jsou to samý takový věci na rovině, tady Feky, 3 šedé tail tap a Food Jam tail whip, takže už hodně těžké věci, tady další Feky, zase nějaká otočka na zadním kole a tady dokonce Food Jam downside tail whip. A je vidět, že má nějakého takového jakoby dirťáka, ale takhle od pohledu to není žádný super stroj, takže tohle z toho určitě jeden z adeptů, který by nový kolo využil, takže tohle z toho byl ze čtyřkou Honza Mach, který mě teda osobně hodně bavil. Teď se podíváme na člověka, který mě označil úplně v nejvíc videí ze všech. Přidělal mi rozhodně nějakou práci, ale na druhou stranu jsem hodně cenil to nasazení, takže pojďme se podívat s číslem 5 Marek Němec. Taky jeden z mladších jezdců a je vidět, že jezdí tady na nějakým takovým obyčejným docela horáku a tím, že poslal hodně videí, tak jsem viděl, jak jezdí a rozhodně mu to docela jde a myslím si, že to je taky jeden z adeptů, který by si možná nový kolo zasloužil.
už z toho, na čem teďka jezdí, takže tohle to mě taky hodně bavilo a oslovilo. Takže s číslem 5 je to Marek Němec. S číslem 6 je to Viktor Vadovič, který opravdu asi, co se týče úrovně ježdění nebo obtížnosti triků, který tady předvádí, asi nejlepší v celý týhlenství soutěži, podíváme se na to. Tady z Bratislavy Flip, Trišere, Káňo, Anterno, Suicide do Bára, velký triky samý. Viktor jezdí i v Kálnici, myslím, že tam soutěžil i na slope stylu, takže rozhodně skvělý rider, člověk, který ho i znám, takže Viktor Vadovič s číslem 6. Se podíváme zase na nějaký velký skoky, doufám, že tady mám správně jméno, měl by to být Josef Kotnaur, takže tady nějaký docela velký skok, Suicide, Flip, dokonce tady nějaký downtowny, takže je vidět, že i závodí nějak, neknek, takže je vidět, že to kolo má asi v ruce, má tam něco na endurku, něco tam bylo na dirťáku, tady nějaký další dirty, takže tohle byl se sedmičkou Josef Kotnaur. S číslem 8 je to Dan Gřunděl a pojďme se podívat na jeho video. Hodně se mě tady líbil ten spot, na kterým jezdil. A jezdí tady na takovým, padá to docela obyčejný, takový horák nějaký. Určitě by snes nějakýho dirťáka kolo, který by bylo trošku obratnější. A krásně tady lítá. Ještě jednou říkám, fakt moc pěkný spot, kde jezdí. Takže tohle to mě oslovilo, je vidět, že to má pěkně v ruce. Tady zkoušeli nějaký seat grab. Takže tohle to byl s osmičkou Dan Gřunděl. S číslem 9 je to Vojta Škoda, který poslal video se hlavně skateparkovým ježděním. Tohle je v Trutnově, tady bar spin do tailtapu. Je to opravdu takový bar spinový jezdec, uvidíme tam víc těch kombinací bar spinu. Tady Báro do Bengu. Co tam máme dál? Tady 3 šedé sklopenky a asi nejzajímavější věc celého toho videa, 3 šedé Báro do Xa, sklopenky toho pump tracku, což je opravdu jako docela hustý, to si nemyslím, že bych dal, takže opravdu pěkná práce. Tady ještě další nějaký bar spin, Báro, Xo v rádiusu, takže tohle byl s 9 Vojta Škoda. Pokračujeme dál a s 10 je to Tom Mondek, nebo Mondek. Pojďme se podívat na jeho video. Nějaký lokální dirty a tady se vidět, že nemá úplně, řekněme, ideální kolo na tohle ježdění. Koukal jsem na jeho Instagram, že tam má víc videí, takže zřejmě se tomu ježdění opravdu věnuje. Tady už docela velký skoky, takže týpek, který mě rozhodně zaujal tím, na jakým kole jezdí, určitě by mu taky bodnul novej dirťáček od Rouze, takže tohle to byl Tom Mondek s číslem 10. Tak s číslem 11 je to kluk, kterýho jsem nebyl schopný zjistit jméno, aspoň v době toho, kdy teďka to video natáčím, takže číslo 11 je Bike Motoboy 7. Takže suprovej nick na Instagramu, každopádně mladý týpek, který jezdí na nějakým lokálním dirtovým spotu, je vidět, že to kolo má docela v ruce, je to na něj trošku velký, takovej nějaký obyč horák to vypadá. A tady ještě skok do Molitanu, takovej samodomo Molitan. Takže tenhle kluk mě docela bavil v tom, že je vidět, že se snaží posouvat, má zřejmě nějaký místo, kde můžou jezdit a rozhodně to kolo, na kterém jezdí, by taky zasloužilo nějaký upgrade, takže tohle to bylo číslo 11. Teďka na nějaký zase trošku větší triky, s číslem 12 je to Antonín Hadrava, který jezdí tady na velkým step-upu, tady nějaký Káňo do pádu na začátku, pak pěkný Anterno, velký flip a na závěr nosebong do manuálu. Takže už z těch pár klipů je vidět, že opravdu to kolo má v ruce, takže tohle to bylo jedno z těch videí, kde bylo opravdu kvalitní ježdění,
Takže tohle to byl ze 12 Antonín Hadrava. Teďka si dáme teda poslední tři jezdce a jako číslo 13 je to Jan Venclík, takže tady je mi sympatický to jméno. Každopádně předpokládám, že někde teda z Moravy, protože tady v Ostravě v hale, nebo v Karviní v hale 360 na rezíčko a potom tady jezdí na dirtech v Senici na Haný, takže tohle jsou už docela velký skoky s dropem a tady bych určitě vypíchnul i to, že to kolo taky vypadá, že by zasloužilo nějaký upgrade. Tady jsou ještě nějaký POV videa a to video vlastně končí tady zlomenou vidlicí, takže nevím, jestli teďka jezdí nebo nejezdí. Každopádně zlomená vidlice a to kolo by taky zasloužilo upgrade a je vidět, že se snaží asi jezdit. Byla tam ta Karviná, byla tam ta Senice, takže tam určitě taky mají možnosti k ježdění. Takže tohle byl s číslem 13 Honza Venclík, taky jeden z favoritů z mý strany. Předposlední, na koho se podíváme, taky nemám jméno tady u toho člověka, na Instagramu jako Happy Pája a tohle je taky jedno z nejlepších ježdění, co se týče té technické náročnosti tady na šibáku, flipuje v lajně, tady do airbagu Rich Paradise dokonce double flip, tady to jsou Mnichovice, dva flipy za sebou, tři šede a opo tři šede na plošinku, takže opravdu už jako ne úplně lehký věci, double track, další Mnichovice a dokonce Froňo tady do airbagu. Takže tohle z toho Happy Pája. Myslím si, že jsme se dokonce někde potkali, takže tohle z toho bylo taky jedno z nejlepších ježdění v téhle soutěži. Bylo tam hodně toho airbagu, takže to se vždycky počítá tak na půl, ale rozhodně taky zajímavý příspěvek do téhle soutěže. Tak a jako poslední číslo 15 v téhle soutěži poslední příspěvek bude zase trošku něco jiného. Tohle je Tomáš Vomáčka, který přispěl svojí troškou do mlýna a ukázal nám nějaký street trialový ježdění. Tady na začátku Mekeskylovka a otočka 2.7 přes přední kolo a ještě jednou ten tire tap 2.7 nebo Mekeskylovka, jak tomu kluci říkají. Takže tohle bylo zase něco trošku jiného. Nevím, jestli by využil vlastně vůbec dirťáka, ale přišlo mi zajímavého tady zapojit do té soutěže, protože zase to bylo trošku jiný styl toho ježdění. Tohle bylo teda 15 finalistů soutěže o nový kolo Rose Bikes The Bruce 2 a chtěl bych vás poprosit, abyste mi teda do komentářů napsali číslo vašeho favorita, člověka, kterýho si myslíte, že by si tenhle ten bike nejvíc zasloužil. Já rozhodně přihlídnu i k těm vašim komentářům a k těm vašim názorům a budu se snažit vybrat opravdu toho člověka, který si tohle kolo nejvíc zaslouží a který opravdu ho využije. Jak jsem sliboval, tak s výhercem se potom i potkám a předám mu to kolo osobně. Teďka v příštích týdnech budou vycházet dva velký videoprojekty z mojí strany, takže na to se můžete těšit a doufám, že i to se vám bude líbit. Takže předání tohohle z toho kola by mělo proběhnout někdy na přelomu dubna a května. Tak to už je úplně všechno z tohohle z toho videa. Hlasujte pro svého oblíbence a já se s váma budu těšit zase na viděnou příště. Mějte se pěkně a čus!